Jiří, máš za sebou první zápasy za A tým, kdybys to shrnul, jaký z tvýho pohledu byly? Já myslím, že byly super, byl jsem teda trošku nervózní, ale nakonec to dopadlo docela dobře. Teda sice jsme prohráli, ale já myslím, že to nebyl zase tak nějaký strašný výkon. A jaký to je, jaký rozdíl mezi tím, když jsi vlastně alternoval s Honzou Cháborou od půlky zápasu a když začneš od začátku? Je to velký rozdíl. Hlavně jsem byl nervózní, že jsem šel hnedka od začátku, od té druhé půlky je to takový, že už nastupuju do rozjetého zápasu. Teďka to bylo jiný, no. A ještě když jsme u těch rozdílů, jaký je rozdíl vůbec chytat za dospělý, za mužstvo a za juniory nebo dorostence? Je to skok, je to hodně velký skok od juniorů do Ačka. Tady jsou ty zkušenosti, že jo. Hlavně ty tvrdší střely a přesnější hlavně. Druhá plocha má takovou zajímavost, že tady prosvítá světlo sluneční. Nebyly tam momenty, kdy jsi byl oslněný sluníčkem? Jo, do půlky druhé třetiny to bylo docela nepříjemný, pak už to docela se to přesunulo jinam, takže pak už mi to tolik nevadilo. No. Pane trenére, máme za sebou 4 přípravná utkání. Co vám ukázala nejhlavnějšího? Jaký z toho máte vy osobně rezime? Že nás čeká hodně práce. Teď na konci týdne bychom chtěli ten kádr sloužit a začít pracovat na novém systému, o který se pokoušíme. Samozřejmě to pořád ještě nefunguje, ale z našeho pohledu už dneska tam bylo dost věcí vidět a zatím to ztroskotává na proměňování branek. Jo. Myslím si, že jsme i měli na to, byly tam 2 samostatné nájezdy, za stavu 1-1, že ta šance vyhrát byla. Nakonec jsme opět inkasovali ve oslabeních, což se nám v poslední době stává. Musím podotknout, že zatím v oslabení přesilovky jsme netrénovali. Prostě snažíme se dostat se do toho nového systému a zatím nám jde hlavně o výběr hráčů, takže ani v těch zápasech jsme nedávali speciální 4 a přesilovkový sestavy, takže věříme, že když to tak nevypadá, že jsme na dobré cestě. Hodně jste točili sestavu, ještě teda zítra se předpokládá, že bude zase pozměněna a potom už by se tady mělo ustálit? Bude pozměněna, určitě nepojede Miloš Hořava s Petrem Tenkrátem, ještě dvě jména, ale máme 4 zraněný taky, takže oproti dnešku až tak velká změna nebude. Bude změna, no nebude vlastně Chábič, brankář Chábera je taky zraněný, takže to zůstane zase na Švihálkovi a věříme, že zase se tam, i když třeba ne výsledkem, ale že tam zase uvidíme něco v tom systému, co chceme hrát a co trénujeme. Ještě poslední otázka, gólman Švihálek, je to pro vás pozitivum jeho výkony? Určitě, je to pozitivní. Musím říct, že máme ještě v záloze mladšího brankaře Vladaře, který exceluje na turnaji Ivana Hlinky a že budou velkou konkurencí pro Honzu Cháberu.